Nečekaný přírůstek se objevil dnes ráno v lesostepi v Milovicích. Jedné z klisen místního stáda divokých koní se narodilo hříbě. Po několika staletích je to první hříbě divokých koní, které se narodilo v české přírodě. Je to pro nás obrovská radost, i když nečekaná. Klisna musela přijet březí již z Anglie. Hřebec se totiž k stádu připojil až v dubnu letošního roku. A první hříbata počatá v Milovicích by tedy měla přijít na svět nejdříve v březnu příštího roku, vysvětluje pan Dalibor Dostal, ředitel ochranářské společnosti Česká krajina, která stádo divokých koní přivezla letos v zimě z anglického Exmouru. Matkou hříběte je klisna jménem Sugar. Před příjezdem do Milovic pobývala ve volné přírodě, a to na horách v oblasti Skotska, vysvětluje etoložka Martina Komárková z Karlovy univerzity Výzkumného ústavu živočišné výroby. Matka se chová zcela přirozeně, o hříbě vzorně pečuje a zatím s ní se drží stranou od stáda. Za několik dní se oba ke stádu připojí a začne velké seznamování a výchova hříběte. Na níž se svým způsobem podílí všichni členové stáda, dodává k tomu Miroslav Jirků z Biologického ústavu Centra akademie věd. Pro hříbě budou následující měsíce velmi náročné. V přírodě přicházejí hříbata na svět na jaře, kdy je pro stádo dostatek čerstvé potravy. Vzhledem odchytu zvířat a jejich pobytu v aklimatizaci v Anglii před transportem do české krajiny se však přirozený cyklus narušil. V Polabí však nebývají zimy příliš silné a proto by mládě mohlo toto období velmi dobře zvládnout.